Jaký byl Kajasoudek? Žijete v blátě a vylezete na břeh, tak to bláto na vás furt je, jo. A dával vám tatínek nějaký rady jako do psaní, nebo je důvod, proč píšete, že on psal taky, nebo... Já mám strašně na drdu a vím, že to byl strašný zmrt. Prosím vás, drda byl genius. Oni jsou přesvědčený, že teďka bude manželství pro všechny. Právě jste se stal nejkontroverznějším hostem, co jsme tady měli. Plus já jsem teda UFO viděl. Ne, na tohle mě neutáhnete. U fízlárny jsem viděl obrovskou bílou letící kouli, která normálně to takhle kličku, ale po ulici a odletěla někam do prdele. Armáda je vanda magorů a pahářů a on říkal, no jo, Němci, smradlaví skopčáci.